Hlasí se další díl seriálu Volejbal od nuly, který vzniká ve spolupráci s Českým volejbalovým svazem. A na jakou otázku budeme hledat odpověď dnes? Proč při bagru rozlišujeme freeball a fastball, tedy volně nebo rychle letící míč? U freeballu přilétá míč pomalu. Nemá tedy mnoho vlastní energie a hráč mu ji musí dodat svým pohybem proti míči. Zároveň má dost času, aby si k míči pomohl nohama a dostal se do správného postavení, i když letí trochu vedle. Fastball letí rychle a vodorovně a míří buď vedle hráče, nebo prudce na hruď. Začneme míčem směřujícím vedle těla. Pohyb stranou začíná split stepem, který aktivuje start pohybu. Je to takový mini výskok, ale velmi důležitý. Výsledkem je správná pozice, těžiště nízko a boky natočené kolmo ke směru letu míče. A jaká cvičení nám pomohou? Nejprve chytání po pohybu, pak práce s napnutými pažemi a třeba i s tyčkou, která nutí držet ruce před tělem. A pak přijdou tisíce opakování, bez míče i s míčem. Každý příjem totiž začíná u nohou a tak si je připravujeme, aby se vždy dali do správného pohybu. Tyčka poslouží i jako přísný učitel správného držení paží. A najednou je to ono. Stabilní postoj, kolena vpředu, váha na špičkách a příjem jako z učebnice. Míč mířící vedle těla je zkrocen a navíc se tenhle návyk jednou bude hodit i v obraně. A to všechno zvládnou i 11letí kluci. A teď ta druhá varianta. Co když míří míč na hruď nebo dokonce na hlavu, jak tohle řešit? Inu, ustoupíš jednou nohou, otevřeš boky a vytvoříš si prostor pro paže. Vypadá to jako taneční kurz, ale věř, bez toho to nejde. A co ta obruč v rukou? Proč to? Aby hráči pochopili, jak se mají hýbat. Malý krok zadní nohou, velké vítězství. A pak to ve finále vypadá jako hračka. A když už nohy vědí, kam a jak, je čas naučit paže, aby drželi správný tvar. Klidně jim dáme do rukou masážní válec, který nosí na každý trénink. A hned mají v rukou představu, jak má vypadat správná platforma. Ale to je zase jiný příběh. Pro dnešek můžeme s klidem říct, že jsou připraveni i na servis, mířící rovnou do nosu. Samozřejmě musím zvládat oba způsoby příjmu, o kterých byla řeč. Naopak freeballu si ve vrcholovém volejbalu člověk moc neužije. Snad jen když míč cestou škrtne o síť a trochu se umoudří. Jinak se na příjmu krotí pěkně divoká zvěř a v mužském volejbalu to chvílemi vypadá jako na střelnici. Jestli vás dnešní díl zaujal, tak si nenechte ujít jeho pokračování. V pořadu Volejbal od nuly na platformě Hero Hero budeme mluvit o chybách, jejich napravování a také o kondici související s příjmem.